Dobrý den, přátelé. Dnes vás vítám z Bruntálu. Jsme na ulici pod Lipami. Bruntaláci místní tomu říkají pod Uhlířákem. Prohlídneme si dneska rodinný domek, vrchní patro po kompletní rekonstrukci, pozemek 704 metrů čtverečních, nádherné bydlení, vyhledávaná lokalita. Vítejte. Pojďte dál. Malá verandička, vstupní hala s otevřeným trbem, nové schodiště. Jinak v celém přízemí jsou ještě 2 garáže a druhá záložní koupelna. Takže v patře máme 3 ložnice, kuchyň s obyvákem a vstup na prostornou terasu, na které stojí vířivka. Tak si to představte. Je ráno, sedíte na terase, pijete kávičku, prostě pohoda. Takže jestli chcete vidět více, podívat se na vlastní oči, zavolejte nám.